Takže čau, já jsem Jesinka. A dneska jsem si pro vás připravil vlastně jinou hru, kterou byste takhle nečekali, protože je vlastně za Robuxy a jmenuje se Welcome to Bloxburg. Ano, já jsem si to koupil za Robuxy, za 25 Robuxů. Nekoupil jsem si vůbec málo, jenom trošku. Ale když jsem to, no to je jedno. Prostě jsem si to koupil a jsem za to velice rád. Ano, koupil jsem vlastně ten Welcome to Bloxburg. Nic tomu se nebudu vyjadřovat. A vlastně tohle je hra, vlastně je to simulátor života. Můžem tady vlastně, je to simulátor života. Co byste s tím pod tím si řekli? Simulátor života. Práce, jíst, zábava, hygiena, osobní a všechno různý. Takže tohle je náš byt. A tady, počkat. Take Apple, Já můžu jít na party. Tam se kouknu, okej. Tak když tak se vrátíme zpátky. Já jsem teda nevěděl, že takhle můžu jít na party třeba. Takže teď jsem guest vlastně na té party. To je jako party. To je party pod mostem, nebo co to je. No super, ahoj. Jdu zpátky. Ano, nechci tam být. Ne, to nebyla žádná party. To je odpadková party, nebo co to bylo, proboha. No, tak jsme teda doma. Tak, tady se můžeme kouknout právě. Radost jako moc šťastný nejsem. Můžem si tady zapnout televizi. Třenčky, tady můžeme přepínat kanál. To je Horse Unicorn Nine Cat. Tady se můžeme, ale to je dobrý. Nikdy v životě jsem neviděl něco takového jako ve hře v Robloxu. Nedává mi to radost. Za Roblox, za 25 minut, to určitě. Hunger nemáme, to znamená, že bychom se měli najíst, tady máme jídlo. Cože? I doma máme 2600, ale i doma si musíme koupit jídlo. To není moc hezký, jako takhle si koupit jídlo. Já to chci sníst, ano, už to jíme. Hunger se nám přidal. Můžeme si tady změnit i outfit. Ale to musím mít jinde. Já si tady sednu, počkat. Jak si sednu? Sit. Teď sedíme. Uvidíme, jestli se nám bude dávat, aby jsme byli šťastní. Ale dává nám to energii. To je dobrý, to je super, že nám to dává energii. Ale proč zrovna energii, když se koukáme na televizi? Jakože odpočíváme. Ale aspoň máme víc energie, to je super. Tady můžeme si sednout na záchod. Prostě simulátor života. Co byste si jinýho mysleli? Ale moc šťastní nejsme. Tady si umyjeme ruce. Hygiena se nám plní. Máme 100% hygieny. Tady se můžeme... zavřeli jsme dveře a můžeme se vysprchovat. Se můžeme koukat na sebe, jak se sprchujeme. Ale je to super. Jsem nechtěl. Měli bychom nejspíš někam jít, ale já nevím, aby jsme měli radost. Já myslím, že si tady vezmeme jídlo. Tady máme ledničku. Take ingredients. Na to kašlu, vím, nic. A tohle taky nic, Když se koukneme, nejspíš počkat, když dáme ten dům, build mod, to nechci. Manage. Já bych chtěl jít někam si užívat, ale on je nightclub tady vlastně. Když dáme my house, manage permission, tady si vybereme, jestli chceme udělat party nebo takhle. Build mode, tady si můžeme vytvořit ještě svůj dům, aby byl ještě hezčí a lepší.
Je to tady opravdu super, já teda se ještě tady zas tak úplně dobře nevyznám, se můžem popovídat s týpkem, ale teď na to kašlem. Ale asi půjdeme do práce, ale jak, počkat, počkat, tady se někde můžeme podívat. Ale teď nevím kde. Jo, tady, počkat, co je mood, to ani neznám. Jo, to je tohle, skilly, počkat. Nechci, děkuji, jsi hodná, ale nechci. Měli bychom jít asi do práce, i když počká. To nevím, co to znamená, ale... Jo, tak tady může být ten prodavač. OK. Jo, můžeme být ten vlastně na vlasy, aby jsme stříhali, ten kadeřník. Můžeme být mechanik. Tak to jo. Můžeme dělat pici, můžeme delivery permise, můžeme odvážet pici, fisherman rybář vlastně, můžeme dělat zmrzlinu, stoker to přesně nevím, a něco asi se skladem, jo, v supermarketu. Ano, můžeme zase dělat toho kasiéra, teď nevím, jak se tomu říká, zase prodavač v obchodě. Level number, počka, můžeme dělat dřevo. To jsou úplně nové věci. Jenny tu počka, green clean, že budeme, já nevím, čistit. Miner, můžeme normálně, ty krásy, můžeme jít těžit. A to je všechno. Já bych ze začátku si vybral prostě delivery person, prostě budeme odvážet pici, někdy asi na skútru nejspíš. Můžeme si tady Můžeme tady vlastně kupovat i auta, aby jsme se mohli dostat někam do města, třeba do toho nightclubu. Já jsem se ještě stáhl Filmoru, abych mohl dělat, jo, vezmeme tady, můžeme víc, jo, jdeme sem, jo, jdeme tudy, error, you left your work, aha, když dám shift, zruším si práci, tak aspoň to vím, tak půjdeme znova. Vybereme si tu práci, kterou jsme chtěli, a to je tady delivery person. No a já jsem si zdal Filmoru, chtěl, sestříhal jsem to všechno, dal jsem, aby to bylo i vtipné, udělal jsem všechno možné. A víte, co se stalo? Napsalo mi tam... Já jsem zmáčkl shift, aha, tak to ani nevím. OK. Tak znova. Prostě tak, že jsem zmáčkl, teda, napsal, že mi se mám kouknout na internet a nemohl jsem vydat to video Murder Mystery, kde to bylo všechno sestříháno. Jste pak mohli vidět, že jsem byl jenom murder třeba a takhle. A teď já nikdy... Počkej, shift ended, oni tím myslí možná něco jiného. Teď když zmáčknu shift, tak třeba se mi to nezruší. Já musím jít tudy, no jasně. Počkej, my můžeme vlíct. Wow. Tak znova. A už se budeme dávat pozor. Vyberem si tady. Ano, tady delivery. Delivery. Ne, já jsem... Ne, ne, já nechci být. Já nechci být. Ne, ne, ne. End shift. Mluvám se. Prčic. Jo, teď, tak, the go to work a po několikátý to jdeme udělat, teď se ani nespletem, dobrý, a pokusíme to udělat správně a ne špatně. Vezmeme tady a musíme, co se to děje, sakra? Pokud mi budete chtít třeba s něčím poradit, tak určitě můžete. Mně to vůbec nevadí, já budu samozřejmě za to rád, protože já se zase i v té hře zase tak moc nevyznám. A já chci jít za tou šipkou. Počká, nemáme si nejspíš prvně koupit motorku, no jasně, nám to ukazoval. A kolik třeba ta motorka, nebo skútr teda, stojí, protože za tohle je třeba za prémium. A kolik stojí ten skútr? OK. To jsem nečekal teda, ale fajn. Musíme si asi vzít jinou práci,
Vezmeme si, jdeme dělat prostě toho vlasy, kutit vlasy. Nechápete, já nevím, já prosím. Tak, jsme tu, jak vypadáme, to je super, dobrý outfit. OK, nemůžeme tady nic brát, počka, OK. Jo, tady týpek, OK. Chce tyhle ty vlasy a na oranžovo nebo na žluto. Jo, takhle to vybíráme. Tyhle vlasy. No jasně, to je dobrý, to je dobrý. To jsem mi thanks. OK, bye bye. Ježiš, fan hunger. No, nevypadá to moc dobře. Jako, tak rychle uděláme nějaký vlásky, si dáme, může to chce tyhle vlasy. A chce na červeno. Jo, super. Ano, je to tak. A měli bychom si asi dát nějaký jídlo a potřebujeme prostě, aby jsme byli šťastní. A to bude trošku těžší, protože nevím přesně kde, takže to je blbý. Vezmeme si tady, jo, to je super. A já bych teda asi skončil s tou prací, protože potřebujeme ty prachy. Jo, dostali jsme prachy. 32 doláčů jsme nejspíš dostali, myslím. Ne? Asi jo, teď jsem to jsem ani nezaznal. Počkat. My tady, OK, tak tady můžeme i donatenout peníze nikomu. Ale nechce nikomu dát peníze. My zkusíme jít, počkat, my nemáme ani energii, to je tak blbý všechno. Ale máme energii. Víte co, pojďme do, ne, ještě si tady vyděláme, vezmeme si jídlo, ať máme nějaký prachy, předběhneme všechny. Koupíme si třeba tady kolu, to by nám mohlo stačit. Vypijeme si to. Kolik máme hunger, ježiš, moc ne teda. Počkat, tak když koupíme si hamburger, tak ten nám dal hodně, OK. Ten talíř dáme pryč a máme nula radosti. Někdy by měl být teda třeba nightclub nebo něco, aby jsme prostě si užívali. Tam je nightclub, tohle není, je, ne. Mám pocit, že je tady, ale já fakt nevím, jako já se tady moc ani nevyznám. Jo, to je fakt nightclub, on se teď otevřel nejspíš. Dám se teda spít pobavit trošku, aby jsme prostě byli šťastní. Já se teď třeba nemůžu. Joha. Já nic to nevidím, že by to bylo. A, tady, jo. Budem si nějak užívat, jo. Us, OK. A, potřebujeme Game Pass, super, no. A jak si tady třeba budeme užívat? Tady můžeme jídlo, ale my, počkat. Ne, nechci jídlo. Je to všechno stejně. Budu, no já se nemůžu tý kuchnu na YouTube, já jsem se měl na všechno. OK, takže jako takhle si užívat teda nebudeme, jak vidím. A já chci prostě, já chci být šťastný, ale já nevím jak. To je smutné. To je hrozně smutné. Možná když pojďme go to my house, já nevím, go to house, my house, tam bylo, já nevím. Jo, my house asi jakože, no, ty ne. Jo, Kačka napsala. Jo, natáčím. Za chvilku skončím s natáčením. Ano, když tak právě si zahrajeme s Kačkou. A já bych chtěl teda aspoň něco tady dokázat. Jinže jako nevím. Tak půjdeme spát. Ok. Jo, jdeme spát. Ečko. Nechci, teď jdu spát zrovna. Nechce mě vyspínkat hezky. Počkejte, tak za chvilku ti zavolám. Tak, já se po co kouknu, nejspíš už mám energii. Jo, energii mám 100%, ale nejsem absolut, počkat, to by, ano, fun,
Dávám nám to procenta. Našel jsem něco. Úžasné. Mám nový skilly, jo. Já čtu a dostávám. Jo, konečně jsem to našel, co by nám mohlo dávat. OK. Hygiena. Já chci zatím mezi tím přitom číst. Nemůžem přitom číst. Počkat. Můžu přitom? Ne. Počkat, tak půjdeme na záchod, potřebujeme udělat svoji potřebu. Tak, ježiš, jejda. No bohužel to tady právě takhle nemůžu z toho sestřihnout. Počkat, ale nyní se nemusím vyvojit. Víte co, jsme super, jsme dobrý, hotovo, vymili jsme si ruce. Radši vypneme telku, ať ho pak za elektriku neplatíme, kdyby náhodou. Počkej, jo, tady můžeme číst knihy. Jo, hunger máme plný a mohli bychom jít do města, nebo jít pracovat bychom mohli. Takže go to work, zkusíme dát, dáme ten hairdresser, prostě tu jsme zkoušeli, byli jsme v tom docela dobří, tak snad nám to půjde. Příště to určitě samozřejmě bude lepší a chtěl bych z toho třeba udělat nějakou sérii mini. Mohli bychom pak klidně takhle různě, potom bychom vylepšili svůj dům, koupili bychom si auto, koupili skútra a všechno možný. Takže by to bylo super. Oni si to nechci, a konečně. A my můžeme přitom číst, takže super. Bude nám to dávat, ano, máme už 58 radosti, takže to je hustý. Tak běžte dál, je to spoustu místa, jasný? OK. Tadle holka, máme další inteligenci, super, a to jsem nic moc ne... Jo, to je za to, že čtu při práci, nebo já nevím. Jo, já můžu pak i přitom číst, tak to je super. Ještě, že jsem na tohle přišel, na to čtení knihy. Já nevím, já nepoznám, jestli tyhle vlasy chce. Jo, a bílý, ok. Jo, asi jo, teda, ano. Takže super. Ty chceš zase tyhle vlasy. Já ti je dám, tady hezky dom, máme další človíček, jo, ty chceš tyhle ty vlasy, OK, neboj, za pár sekund to mám hotový, ne, jo, barva, ta červená, yeah, jo, jsem šťastný, velice šťastný jsem. Ale máme malou energii, možná, že nám to ještě ubírá z toho čtení. A číst už nemusíme, už to stačí, máme 100%. OK, tak ty chceš zase tyhle ty vlasy, aby prostě vypadal jak nějaký frajírek. OK. Klidně, ale chceš černý, to se mi na tobě moc nelíbí. Ale jo, hodí se k tobě ty černý. Čau. OK, ty chceš zase tyhle ty vlasy, když se hodil k tobě hodil ten... krásný klobouk, co jsi měl. Co kdybychom, ne, radši si to nebudem plíst, že jsem chtěl dát jiný vlasy, ale tak radši to nebudu dělat. Co kdybychom z mý výplaty bychom dostali hrozně málo těho peněz, to by bylo hodně blbý. Velice mě tato hra baví, jako je to fakt super, je to, jako nečekal bych to, že by mě to i takhle bavilo, ale já teď hodně hraju i Saber Simulator, já už jsem tam právě Beast, a jdu na Dark Ninja, za chvilku právě ho budu mít. Jo, tyhle vlasy chceš. A tyhle ty... super down. Já si myslím, že s touto práci bychom mohli skončit. Kolik jsme dostali peněz? $80, to je docela dost. Teď bych šel rovnou rychle i na jinou práci, bych chtěl vyzkoušet třeba dvě práce. A dáme si tady toho prodavače v hamburgeru. Uvidíme, kolik si vyděláme. Jaká třeba práce bude nejlepší. Jo, tak ty chceš tenhle ten hambáč. OK, beru. Já takhle si to dělá rovno. OK, počká, cože? Ty to si přesně chtěl. Jo, teď se ještě musím koukat, nebo měl chtělo asi dva číze v tom. Dva síry. OK, tak to se omlouvám. Jen tak to jsi mohl tenhle počkat. Jo, ty chceš zase tenhle. Může někdy hodně i zmást, jo. OK, tak tenhle ten, tenhle hranok.
nějaký toho, pojď sem. Ty chceš se salátem a to je všechno. Když pojď zase sem, tak pojď sem a když... tohle a kolu chceš? Tohle je docela lehký náhodou mi. Teď chceš zase se salátem ještě a kolu. Super, excellent! Ty chceš se salátem a tady. Ty chceš tenhle ten zase. Ne, kolu ne, promiň. Ty chceš zase tenhle ten s jedním sýrem. Nice! Oh yeah! Ty chceš zase ještě se salátem plus a hranolky. Ještě tuhle holku. Ta, ne, ne. Dom, ano, dom, dobrý. Oh, jo. Super, my jsme prostě úžasný. Naschledanou. OK, dostali jsme 84 dolarů, o 4 dolary víc. To se mi velice líbí. Já bych šel asi už domů, když dám my house. Jo, aha, takhle udělám party, můžu vytvořit. Tak, počkáme si. Zkusím to třeba udělat na tý, jak se jmenuje, Fila, já už nevím, jak to bylo. Ale nevím, jestli to půjde, protože pořád ukazuje check your internet, když se přihlašuju, prostě, když jsem C9. My se půjdeme vyspinkatí, ať máme velikou energii. Počkám, Macbeth. My můžeme uslat postel, ale kašlu teď na to, teď jdeme spát. Jo, máme zhasnuto, tady nemůžeme zhasnout, tak to nevadí. Tak my pracujeme i přes noc a spíme, když tak třeba... já zapomněl, že třeba mě nemusíte ani slyšet. Ale jo, nejspíš mě určitě slyšíte. Ještě chvilku počkáme, nebo... To stačí. Já bych si teď vzal banánek. Hrušku. I když ji teda nemám moc rád. A dá nám to aspoň hunger. Můžeme si zapnout telku, můžeme si sednout. A dobrý, a koukáme se teď na televizi. Dává nám to energii, takže to je taky dobrý. Místo, aby jsme šli do postele, takže se můžeme koukat. A já bych to tady už ukončil. Už by to mohlo tady stačit, už je to přes 20 minut. Samozřejmě budu moc rád za like, ale když dáte odběr, sdílíte tohleto video, určitě napište klidný komentář, klidně mi můžete nějaký takhle poradit. A z tohohle to nejspíš bude série a uvidíme se příště u dalšího videa. Čau!